Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a celý tento díl bude jak jinak než barevný. Vidíte za mnou záplavu barev, já si myslím, že všechny ženy teď potřebují aspoň jeden kousek v šatníku barevný. Je potřeba dostat do sebe tu jarní energii a když nám to počasí ještě stále nepřeje, a mimochodem u nás dneska sněží na Moravě, tak si to pojďme, to jaro, aspoň zatím vytvořit v těch šatnicích. Tento díl si budeme povídat o tom, jak nosit kardigén, takže ty z vás, které třeba přemýšleli o tom, že by si pořídili něco takového, tento je navíc v takovém Chanel stylu, takže velice luxusní, jiný, zajímavý, takže si ukážeme, že i toto není problém. Ukážeme si, jak kombinovat vzory, řekneme si jedno základní pravidlo, ženy, které nás sledují, už ho budou znát, takže už si asi odpověděli, ale řekneme si spoustu tajemství právě, jak pracovat se vzory. Představíme si nové boty, značky Hispanitas, které jsou neskutečně pohodlné a komfortní a ukážu vám, jak tyto vzory a barevné kombinace právě dát k sobě s kabelkami, s botami, tak, abyste měli ty outfity co nejvíc komfortní na nošení. Když prostě stojíte ráno v chodbě a nevíte, s čím co doladit, tak aby to tam klaplo a bylo jednoduché. Experimentujte, otevřete botníky a skříně, jaro je ideální čas na to se podívat, co tam máte. A po případě budeme velice rádi, když si u nás doplníte svůj šatník na www.lagabriela.cz. A teď se podíváme na tento kouzelný kardigén, jak ho nosit, s čím ho nosit a proč ho vlastně v šatníku vůbec mít. Thank you.
na to. Těch kombinací bylo spoustu. Kardigen je příjemný. Já vám přiblížím ještě materiál, protože ono možná na těch videích to nejde až tak vidět. Takže jakoby byl protkávaný stužkovou výšivkou v velice krásných jemných jarních barvičkách. Je tam růžová, světlounce zelená, žlutá. A základ toho kardigenu tvoří vlastně béžová v teplém odstínu. Je taková jako ovčí vlna. Velmi hezky kombinovatelná. Kdo je třeba jarní typ, tak vřele doporučuji, protože vám bude exkluzivně slušet. A vy jistě tušíte, že já jsem si zkombinovala ten kardigen z klasika, modré džíny a svetřík od Beaty Heyman. Takže vidíte, že ty kolekce jsou propojitelné a velice harmonické. Tento je teda s výstřihem do V, kdybyste se tam úplně nevyznali v těch střizích a velikostech, mám na sobě S. Je to ten s výstřihem do V, s takzvaným pufikatým rukávkem, velice komfortní, příjemný na nošení. No a když to zkombinujeme s S-kvalom, rozvolněným kardigenem, tak je to top kombinace. A je tady vzor, který milujeme. Letošní trendy hit, protože je to tak, od loňska už jde do módy bohostyl a různé orientální nádechy. A máme to tady, souznění s přírodou, s etnikou. Je to tak, ale tady je to v luxusním provedení, kde vlastně celým tím materiálem je protkána jemná lurexová zlatavá nitka. A ta nitka způsobí, že jak jdete, tak se vlastně sluníčko opírá do té látky a vy záříte. Mám ráda tyto materiály, jsou vysoce komfortní, vůbec nic vás jakoby nehryže, kdo má třeba strach, že by ta lurexová nitka šla cítit v tom materiálu. Vůbec nejde cítit, je skvělá. Jarní tepy. Jásají, protože za mnou je spousta barev právě pro jarní tepy. Ty, které se nemohly dočkat těch odstínů, tak jsou tady. A my jsme nevěděli, který z těch střihů vlastně jako vybrat pro vás. Jestli ten nebo ten, a je to někdy na těch objednávkách hodně těžké, tak jsme vám vzali oba dva. Naše taková obvyklá záležitost, že vezmeme oba. Jaký je mezi nimi rozdíl? Určitě vidíte na první pohled. Tady vlastně úplně inspirace klasickým košilovým střihem. Takže je tu rozhalenka, ale vlastně knoflíčky takhle do toho výstřihu, takže můžete zvětšovat výstřih, zmenšovat výstřih. Ale co je na nich hlavně, takže jsou rovnějšího střihu, bez žádných zdobení volánku a tak dále. Vzadu je krásně protizáhyb pro pohyb. Opět mají počívku ty šaty, takže komfortní, nebudou prosvítat. A já bych řekla, že tyto šaty můžete nosit i jako prodlouženou tuniku, kde si pod to právě můžete vrstvit kalhoty, něco jako legíny, kdo má rád, třeba nerad chodí v šatech. Dá se s tím prostě pracovat, dokážu si představovat i lněné kalhoty pod to a opravdu vrstvit to trošičku tak, jakoby jste se inspirovali tím tureckým, tuniským orientem, kde se skutečně ty tuniky a kaftany vlastně různě vrství na ty kalhoty. A nebo můžete dát opasek a udělat z toho prostě sexy look, dát si jehly a je to opět takový ten styl luxusního Marrakeš stylu. Takže ty šaty mají velký potenciál a teď je to o vás, jak s nima naložíte. Já na sobě mám vlastně verzi, která je víc zdobná, má
tady jakoby řasení, takže opravdu takový jemný pufíček. Je to jemňonké, nepřidává to na těch ramenou tolik. A ve spodní části vlastně volánek a jsou celopropínací. Co je na tom skvělého, je to, že si je můžete nechat i vlastně rozeplé a dát si třeba tílečko. Když jsme si minule vykládali o těch saténových tílečcích a tak dále, tak to je přesně ten moment, kdy si vezmete džíny, vezmete si tílečko a vlastně necháte ty šaty rozeplé a máte to jako plášť. O tom je ta móda a proto to děláme, abyste věděli, že těch možností, jak pracovat s tím oblečením, je spoustu. Pojďme teďka se přesuneme trošičku k basicům, které bych vám také ráda ukázala, protože basicy jsou v módě důležité, abyste je tam měli. V minulém díle se vám basicy moc líbily, psali jste si o další velikosti, my děláme všechno pro to, abychom je dostali zpátky ještě na e-shop, ještě aspoň jednou je dovezli k nám do České republiky a mohli jste si koupit. Ale máme tady další barevnější basicy. Já začnu tílkem, protože to jsou ty tílka, o kterých jsem mluvila, že se i dají vrstvit. Buď tam dáte satén a krajku, anebo pod to můžete právě vrstvit jednodušší, sportovnější tílka. Řeknete si tílko, no jasně, tílko. Jo, není tílko, jako tílko. Protože, když je skvěle konstrukčně řešené tílko, tak vám kryje podprsenku, ramínko a dělá krásný ženský výstřih. A ty z vás, které vědí, co jsou tady tyhle ty partie nezakryté, tak tady to, ten střih jde vidět, že bude krásně vykrojený, aby vám tyto partie co nejvíce schoval. Vy víte některé. Možná některé z vás ne, ale myslím si, že mě pochopilo docela dost žen. Tílko je vykrojené, takže já jsem říkala, že Esqualo vlastně nám doplňuje nádherně značku Monary, která bývá volnější nebo trošičku jakoby rebelštější, taková drzejší. Tak tady Esqualo z Nizozemí jde obráceným směrem, více do ženskosti, více do proštíhlených siluet. Takže tady vlastně vidíme proštíhlené tílko, které bude kouzelné v této lagunové třeba i pod obyčejnou bílou košeli. Jako těch možností a opět bych tady byla třeba 3 dny, než bych vám řekla, jak kombinovat tohleto tílko na 1000 způsobů. Ale vypadá to, že budeme zavřeni asi ještě hodně dlouho, tak tím pádem budeme mít na sebe ještě hodně, hodně času. Vzor číslo 2. Jemnější, drobnější kvítky, něha, romantika, ženskost, návrat k přírodě, jak jsem říkala. A věřte, že všichni modní tvůrci, kteří teď tvoří, tak tam to DNA té přírody prostě najdete. Asi všichni potřebujeme, je to naše matka, je to prostě něco, co tady bylo již dlouho, asi před náma. A proto přírodní vzory jsou prostě vždycky kouzlo. Tady vidíme šaty, které jsou skvostně dělány pro ženy, které třeba mají i větší bříško. Trápí je to a myslí si, že pro ně šaty neexistují nebo nejsou. Pro ženy, které chtějí prodloužit opticky nohy.
protože délka těchto šatů, tu nemůžete vidět, je taková jakoby níž pod koleno. A ta délka níž pod koleno zaručí, že vlastně vy potom opticky vypadáte vyšší, vaše nožky vypadají vyšší, když je tady empír. To znamená, empír je zvednutý pás, nejsou ty šaty přestřižené v pase, tady, jo, já mám pas asi o 5 čísel níž, ale je to mírně nadsazené nahoru. Proto velice komfortní, protože tady nejdou vidět z boku vůbec žádné nedokonalosti. I kdyby tam byly, tak si nestáhnete tu šňůrečku tak moc a vidíte, že tam toho prostoru je dost a to mám na sobě 34. Opět i v prsou si myslím, že se tam vejdou i větší prsa, takže my vám rádi změříme samozřejmě ty míry, abyste si byla jistá, ale ty šaty... Prostě jsou vysoce, vysoce komfortní. Příjemný přírodní materiál. Vidíme zase trendy řasení. A já, co jsem viděla přehlídky a tím, jak se zajímám o tu módu, mám jí ráda, tak i podzim, zima a vůbec další prognóza je návrat těchto pufových rukávů absolutně na plné čáře. Slíbila jsem vám, že vám řeknu nějaký fígl, jak nosit vzory. Je to skutečně velice, velice jednoduché. Půjčím si třeba tady ty šaty. Prohlédněte si vždy velice pozorně všechny barvy, které jsou ve vzoru. Vyberte si jakoukoliv barvu vzoru. Optimálně barvu, která tam je jenom naznačená nebo lehce skrytá. A tu pomocí doplňků, šperku, nechtu, doplňte si tam cokoliv, vytáhněte ven a máte to. Jasně, můžete vzít lososovou, můžete vzít třeba žlutou, je to jedno, je to na vás, ale vždycky dbejte na to, ať je to odstín z toho vzoru nebo odstín maximálně posunutý o jeden tón, když tam dáte něco úplně přes čáru. Opět, modní domy, instagramerky a různé ženy, které se modou zaobírají, to dělají, že tam dají něco úplně jiného, třeba tam dají pink. Ale znovu opakuji, 95% populace toto nesluší. Takže když chcete jít takzvaně na jistotu, abyste to zvládli i vy a nemuseli třeba nad tím 2 hodiny přemýšlet, kterou kabelku si zvolím tady k tomu vzoru, tak je to velmi jednoduché. Prvoplánově byste si vzali růžovou lososovou, jasně chápu, ale mnohem, mnohem sofistikovanější a zajímavější je k tomu dát právě barvu, která není takzvaně až tak prvoplánová. A to je přesně tato. Vy, když se pozorně podíváte, tak je tady hnědá a hned vedle té hnědé je skutečně meruňková. My, kdybychom je zamíchali tu hnědou, takovou tu kakaovou a tu meruňkovou, dostaneme velice podobný tón tomuto. Možná se vám to tak nezdá, ale ty popruhy mají takový lehký odlesk do meruňkova. A právě proto to spolu funguje. Je to teda netradiční kombinace, ale mě na tom právě baví ta změna jinakost. Ten trošičku sportovnější look, přesto zachováváme stejný vzor, jako je tady. No, jestli vám to takhle ukážu vůbec na tu kameru, ale když se podíváte zblízka, tak vlastně tady je jakoby takový diamantový vzorek. No a ty samé vzorky se opakují vlastně tady, akorát ve velkém. Proto tato kombinace vždycky bude fungovat, i když se zdánlivě byste si to možná k sobě nikdy nedali, ale proto to funguje, protože vlastně je tam spousta společných znaků a můžete nosit tašku, která je téměř ke všemu. To je taková, jakoby, když nechcete bílou, nechcete klasickou béžovou, máte ráda odlesky, tak tato kabelka je úplně úžasná. No a tady vidíte, že vždycky, když vezmete ty 2 kousky k sobě, tak to bude prostě super. Opět zase, kdybychom se bavili o vzoru, který já mám na sobě, tak se podívám. A podívám se, že jasně, jako černá by byla tvrdá. Co k těm šatům dát? Jakou tašku, jakou kabelku vybrat? Ano, můžu si vzít, pokud budu romantická žena, můžu si vybrat tento typ kabelky, kdy vlastně tu barvu, která je tam taková výraznější, vytáhnu ven. To si myslím, že byste udělali i vy, že to není tak složité. Ale můžu si vzít kabelku, která je trošinku jiná.
A když se podíváte pozorně, tak opět ten tvar, ta grafika, jakoby ty vzory, které se tam zobrazují, ty 3D, ty plastické, tak jsou velice podobné těm vzorům, co mám na sobě. A proto, když si vezmu toto, tak už to tak romantické nebude. Bude to velice, velice zajímavé a dostává to tu sílu mimo tu romantiku. Takže kdo je romantický, vybírá tak, jako by bych řekla, na první dobrou. Kdo až tak romantický není, ale chtěl by zkusit ty šaty, nebo vůbec si začít hrát se vzory, tak se dívejte i na ty detaily, jako je, jaký tvar má ve skutečnosti ten vzor, jestli je ostrý, jemný, a pak vlastně to podobné zvolte na té kabelce, a nebo se dívejte na náš pořad a my to vlastně uděláme za vás, a buď se vám to líbí, nebo nelíbí, a podle toho si to můžete taky objednat u nás na www.lagabriela.cz. No a já vám pro tuto chvíli poděkuju za to, že jste s námi tady byli, za to, že se na nás díváte, že nás sledujete. Jsem velmi vděčná. Dostali jsme tentokrát tolik krásných mailů, SMSek. Děkujeme, že hodnotíte na Heuréce, když objednáte, tak si uděláte ten čas a vyplníte ten dotazník. Všechno nám to pomáhá. I když si myslíte, že to třeba je jenom dotazník. Není. Já cítím tu energii od vás, jak nám píšete, že se vám líbí naše balení. Je to přesně tak. Já, když jsem přemýšlela nad tím, co budeme teda dělat, když jsme zavření a tak dále, a jak budeme balit balíčky, tak jsem říkala, já bych chtěla, abyste cítili na druhé straně, když rozbalujete balíček z našeho e-shopu, to, že jste důležití, že pro vás jakoby je radost to balit, je radost, tu radost jako předáme vy nám, že ještě tady můžeme být díky tomu, že jste objednali právě u nás. No a my vám nejenom těmito pořady, ale i tím, že vlastně kus té hmoty a té radosti v tom růžovém balení a s drobným dárečkem a se vším, co vlastně můžeme, tak vám tam odjede k vám. A tak jsem ráda, že to tam zmiňujete, že vůbec jste si toho všimli a ten efekt jakoby toho, že jsem chtěla vám udělat radost a celý náš tým samozřejmě, tak tam je. Proto jsme zvolili i balení do růžové, protože je to ženská barva a je to barva plná naděje. A proto. A proto se uvidíme příští čtvrtek opět tady na YouTube kanále La Gabriela v 18 hodin. Já vám přeju kouzelný víkend, věřím, že bude pěkné počasí, aby jsme mohli vyrazit někam do přírody. A můžu už teď prozradit, protože již mám tu informaci, že příští díl bude nová kolekce Monary, takže ženy, které si zvykli na Monary, těší se na něj, tak už můžete si tam zakroužkovat do kalendáře čtvrtek, protože ve čtvrtek tady bude březnová kolekce. Mějte se hezky a děkujeme. Naschledanou.